Takže zde sranec lidi, tady zase kukačka, sračka. Ano, to jsem já. A je tady se mnou Artadego, čus. Berry. A budeme se jmenovat Žigu Žiguli. A já Artadego, můžete ho znát. Ano. Ano, a Berry tady se mnou bude. Jsme na stejném serveru, budeme týmovat jak správní týpci. Ano, Berry mluv víc nahlas. Dobrý, se klid. Pojď pravá nahoru. OK, pravá nahoru. Jo, pravá. Budeme s Berrym týmovat. Berry dneska byl druhý, že? Ty vole, Berry, já jsem tady se díval na YouTube, ty pičo. A jenom tady slyším bylo, ty vole. A furt jenom se tady nasrával, vole. A všechno takový, ne, ty vole. A nakonec byl druhý, díky mně jsem ho tak podporoval, jako lidi znáte to, ty. Ano. Tak. To je divný, že? Co je divný? To, že takový je takový jako divný. Jo, jasně chápu. Dělej, pojď, vole, já už jsem tady. Oh, shit, pojď sem, ty nega! Run, utíkej, čau, nej. Já vím, že jsem nej. Oh yeah, kámo, baby. Jako motherfucker? Tebe si žrali? Ano, jako motherfucker? Jsou ale zlý, co? Ty vole, co to je? Ty vole. Jako to si to dovolují, že jo? To já je nechápu, ty lidi, ty vole. To je tak nepřístupné, ty. Jsou zlý. Lidi jsou zlí. Guličky lítaj. Budeme papat. A ty nejsi lítající gulička. Tady je lítající gulička. Tak. Lítající kule. A oni nejdou za mnou, děkuji vám. Jaký? To teď ten rán, ty vole. Ber, jak co? Najdeme se nebo nenajdeme, nebo jak to chceš udělat? Jo. Tak jo. Takže jako žigule. Jako žigulí. Hoši, já ho nesežeru. Ty vole. To je neferové. Dobré. Utíkáme? Ne, nech mě nej. Je tady nějaký hacker, který se jmenuje Bot. Bot je... Oh yeah, lidi, viděli se to. Ty vole. No, Berry, povídej něco. Jo, Bot je slavný jméno. Vyrobilo si před 9 rokov. A vyrobil to zítra. Berry, držu. Hele, lidi, to na to bude jenom 10minutový video, protože víc natáčet nemůžu přes... Hej, Berry, pojď k tomu botu. Jo. Nevím, kde je. Tak dělej, pojď nahoru do hajzlu, doprava. Já už jdu nahoru doprava. Teď dělej, jo. Už tam budem. A tam taky ještě nejsem, no. Ty jsi sežral mýho nibika? Hej, kámo, víš, co nechápu na těch lidech? Já mu sežeru jednu kuličku. A oni se naserou. A oni se naserou, ale vystřelí po tobě jak po bezdělákovi. Přesně, nic neudělal. Ty, přesně mé řeč, ty vole. Nech mě žigule, vole. Zlý. Ty vole, jsem žigule, nechte mě bejt. Žigule je slavný. Tady máme hodně žigulík. Ne. Hezký kuku. Motherfucker. Co zlý? Jsou zlý! Na tebe. Kámo, nedělej, pojď se najít. A nedělej žiguliny. Já nedělám žiguliny. Ha, nigga, what's up? Nigga, what's up, nigga. Ty, Thailand, černej. Já is no racism. Já nebýt rasista. Je tady nějaký typek. Pojď sem, činčong. Číňa. Já. Kde mě to dneska spím u Berouška. U Berouška teplouška, že jo, Berry? Ty. Hajzle. Pojď sem, ty žigule. Proč všechny ty vole, proč ty všechny vole gule jdou na něj? Není férové. Jo, Číňan. Oh yeah, baby. Další Číňan. Pojď ty, středíčko jedno. Tak, nigga? No, nigga. Kámo, dělej, pojď doprava nahoru. No, už nejsem tak velký. Ty tebe sežral 1000 dement.
Kámo, já ti asi strhnu žigulivský plat, vole. Ne, Prát, vole. ne. Jo? Golf 1, hoši. Golf 1. Já jsem myslel Jumbo 1. Ty vole, to je nějaký tvoje svegr, hoši. Kámo, hej, svek. Číňan. Číňan? Hraje to pan Číňan. Pan Číňan? C15. Pojď sem, ty nigo. What's up? No hej, on po mně vystřelí. Já to nechápu, tyhle si lidi. Já taky Já nechápu. jsem malý. Já nechápu nikoho, bry. Ne, pojď sem! What the fuck? Ty niga. Myslíš, že mě vidí, Barry? Nevidí mě. Ne, protože jsi žigulik. Já jsem žigulik neviditelný. To by se mohl mít. Pojď sem, ty niga. Trapna. Oh. Hej jo, dej mi kulu. Dík. Miluju Danečka. Já tě taky miluju, i když nejsem Daneček, ale to je jedno. Ano, je to stejný. Ano, a 10. nebo 9. je Odžus, ano. Ogus, nebo já nevím, co to je. Kámo, první je ten, jako když jsme se tady potkali na tom serveru. Der Bambo, nebo... Ty! Jasné, kámo, on mi dal gulky. Myslíš? Jako žigule. Kámo, mám ho naplnit, já ho naplním. Toto je tým. Toto je správný týmr. Sežral mi gulu a zdra, hajzl malej. To není žádný žigulik. Hej, Agario online. Nemá to Ne. být GTA online? Dělej, dej mi gulky. No. Aspoň, že ho sežrali taky. Ty týmuju, jak moje máma uši. Ty vole, jo, tady mám gulky, ty vole. To se nadlávnem. Ty žigule, dej mi guly. Tak. Jo, u těch jsem předtím byl. Hej, tak. Hej, kámo, ten Nanek byl před chvilkou 7. Oni tě sežrali? Jo. To bych nechtěl, Barry. Co? Co řekl, kámo, jak nějaká babka, ve. Co? Jako co? Tak se mi zdá. Fakt moc sorry, lidi. Já mám chrchlík. Kámo. Ty žigule. Oh, it's a very swag. Oh, motherfucker, bitch. Já nechápu, jak jsem mohl být druhej. Kde prostě jsou... Bere buď těch teď to užívám. Jo. Já to tady žigulím. Jako nějaká dobrá žigule. Ty Mariu. Oh, fuck this man. Hey, motherfucker. Kámo, co žigu? Hej, počkej, my jsme u sebe. Hej, dělej, pojď dolů. Dolů pojď. Ty debil. No, niga. Díky, bracho! Ty, tak, storanto. Hej, jsi 9., 8. Oh je, žigule. Žigule. Pojď sem, ty nigo. Ty hoši, já jsem šťastná kule. Velká piča, malá. Já jsem nejlepší. Kecám. Tak proto kecám. Necho ty, niga. To ti rozbiju ho, držku ty. Motherfucker. To ne. Pš. Hlavně. Pš. Ty nigo. Já ti rozmrdám gulky, ty. Jedna nigerská nigole. Hoši, teď já to budu jezdit, vole. Budu jezdit jak na Copperfieldu, ty vole. Ty vole, hoši, teď se rozjíždím. Teď jdu na to, kámo. Chápeš, vole, ve videu jsem, vole. Hoši, a já se s váma budu loučit, protože už se nám to za chvilku to. Kolik minut natáčí? Nevím, ale už se nám to bude hroutit. Takže dejte like, odběr, dejte všechno. Já se s váma loučím a čau.